Pan Ondřej Charvát, nový rok! Na nový rok! Na taky všechny! Na nový rok! Je tady nový rok! Je tady nový rok, co to říkáte? Pane Hebere! Je tady nový rok, pane Hebere! Můžu do sněhu! Je tady nový rok, pane Harčáne! Šťastný nový rok a přeju všem! Ano, vám taky! Zapaluj to! Šťastný nový rok! Šťastný nový rok! I vám! Všem! Šťastný Nový rok! Ano, co vy na to říkáte? Co vy na to? Je to skvělý! Je to skvělý, pane Jožka, ano. Ano, všude se bouchá. Pan Adam neslyší. Armádě! On to hodil pod auto. Já neslyším! Já taky ne. A to na to bude mít tutle. Mám šampáňo. Auto. Taxík. Šťastný nový rok, taxík. Pan Ondřej Charvát zapálí vítěznou raketu. Máte zapík? Já ho dal Charvátovi. Dělejte. Je to nový rok! Nový rok! Šťastný nový rok! Šťastný nový rok! Šťastný nový rok všem! Všem z vás! Ano. Máš ty malý petardy? Má je Bobo nebo Sánek, nebo někdo je má? Bobo, máš ty malý petardy? Dej mi taky. Jo, zapalovač. Já mám, tu máš. Ano. Je to nový rok. Je to nový rok. Charvát měl čajzlu. Hrváte, jdeme zapít. A je to nový rok. Je to nový rok. Nový rok. Pan Milan podpaluje raketu. 2 vítězné rakety. Je to nový rok. Šťastný nový rok! Je to nový rok. Tady je to jak za války. Máte ještě ty Převezměte si to, pane Charváte, převezměte si to. Je to, ano, je to... Je to nový rok, šťastný nový rok, šťastný. Zapalte to! Já nemám zapík, ukradnou jsi mi ho. Podrž mi ho skleničku. Kde ho máš? Nevím. Nevím, nemám zapík! Vole. Šťastný nový rok! Nemá zapík. Ty vole. Nemáš to půl. Nový rok! Máš ještě petardy? Je to Charvátů.
To je kreten! Bobo, kde je Bobo? Máš ještě petardy? Ne, jsem ještě tak dvě, dobrý. Jo, to je můj zapík, kde jste ho vzali? Máš klíčor baráku, já tam mám ještě v baťou ještě tak 5 zapalovačů. Zapal to pleskem. Já chci zapík. Já chci taky. Adame! Cigáro! A jdeme. Zete se všichni. Pozor! Adame! Adame! Zapal mi obě dvě! Adame, zapal mi obě dvě! Počkej, dej mi jednu. Počkej! Nepůjď takovej. Dej se k sobě, Dej Jo, zapálí, dejte. já si zapálím. Šťastný nový rok! Šťastný nový rok těm, co jsou tady! Šťastný nový rok, novoručníci. Máte šťastný nový rok! Čau. Nejsou. Co nejsou? Novoroční cigáro! Máťo, další! Jsou bez takondr, teda Bobo. Svědu. Aha. Tak mi dej ještě jednu. Počkej. Adame! Už to byla dobrá. Já už to hodil. Kde byl jeden? Co? My se za něj omlouváme. Dej mi ještě jednu. Nedává, jo, nebo co? Adame! Hej. Tohle je to hustý. Víte, proč si lidi nadávali? Protože Slánek jim to hodil za plot, přímo tam k ním. Hodil se za plot? Proč na tebe nadávali asi? Bobo, další mi dej. Kdo to má? Nový rok! To by taky chtěl šťastný! Šťastný nový rok! To je taky Jožko, šťastný! Pojďte sem všichni a všichni. Pojďte sem všichni a všichni ten kdo vydá šťastný nový rok. Co? Všichni ten kdo vydá šťastný nový rok, pojďte sem všichni. Máťo, pojď sem! Jdem se koulovat! Máťo, pojď sem! Máťo! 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 Ať se mu všichni řekneme, kdo vydá šťastný nový rok. Pojďte sem všichni, co se tady a řekneme šťastný nový rok do videa. Tak jo. A tak ať jsou sem všichni. Pojďte sem všichni!
Ty vole, pojďte sem! Řekněte... Tak to řeknu za ně. Šťastný nový rok 2015. Kolovačka!